Worms World Party je hra na Dreamcast. Je to hra na přání od Kensi Trama, tamhle dole. To z roku 2001. Já jsem to teda nikdy nehrál. Já jsem hrál jenom ty původní Wormy. Úplně ty první na Amize. A pak už možná jsem zkoušel ještě nějaký pokračování, který vypadalo úplně stejně. A pak možná takový ty vylepšený, kde už byly ty tlustý červy. Ale tohle teda nevím, co bude. To budou asi ty tlustý. Tak, doufám, že mi bude fungovat ovladač. Jsem ho nenastavoval, ale vypadalo to, že by měl fungovat. A má to asi 1,1 giga, takže doufám, že tam budou samý filmečky a nejenom hudba. Protože u těch prvních Wormsů tam byly srandovní filmy. Jo, je tady něco. A to jsou ty tlustý červy. To varna na červy. No se mi to líbí, že do nich vypalujou titulky. Tak to bylo jenom takový logo, no. Doufám, že budou videa. A čekneme start. Snad se dá trošku nahlas. Tak, co tady máme? S počítačem. S kámošem na telefonu. A nějaký návod. A když sedí dva kámoši vedle sebe. Podíváme se na návod. Ježiš, to je nějaký celý obrázkový. Hele, nastavení ovladače. To bych ale neměl potřebovat. A jo, asi tam podívám teda. Změnit konfiguraci. Ne. Nechci jedna. No ale tady mi to vůbec nepíše. Jakou tu konfiguraci tam mám? Radši do toho nebudu hrabat. Ty obrázky jsou zrádní. Načíst, změnit video. Muzika, zvuky, mono stereo, a kde je to video? Počkat, tady, jak budou mluvit. Řekni něco. Dobře, jdu pryč, puste mě. Takhle. Radši půjdu do hry, to bude lepší. Team name. Dobře, zpátky. Tak, tohle. Rychlá hra proti počítači, jdi do tréninkovýho menu. To můžu trénovat, to vyzkouším pak, teď jsem mistr. Mise, jo. Aha, tady dvojí mise. Time attack, to nechci. Deathmatch menu. Čekat. Takže to nechci tady to rychlý, to já chci tady. Mise chci, to bude zajímavější. Nebo počkat. Ještě ne. Ještě nevím, co mě tady čeká. Pusťte mě pryč. Dáme si jednu tady zkušební hru, tady tu normální rychlou hru. Abych zjistil co a jak a pak všechny mise. Krásně dohraju hnedka, budou tak tři, že jo? A je dohraná hra. A čuju, že tam nebudou videa, no. Je to na čas? Je, bohužel. No. Ono to nic nedělá. Kruci. Jo a hele, oni fungují i analogy. Jenom fungují analogy, nic jiného. Pauza, ještě. To nechci. No to je dobrý, no. Je? Co dělá? Nebo to hraje počítač? Když to hraje počítač, on tak dlouho myslel, já myslel, že hraju já. Tak je to dobrý. Snad teda. Bancroft. Takže já jsem červený, jo. Jo, už chodím. Takže já jsem červený. Nějaký tady. Tebe popravím. A ze spoda bych ho mohl popravit. Ok, já bych chtěl nějakou jinou zbraní. Trouhelníkem se vycentruju. Tímhle se skáče. Tímhle se skáče do dálky.
Já nemám jako jiný zbraně, nebo co? Dobře, to zkusím teda takhle. Ujeli mu nohy. On to nic neudělalo. No proto. No moc jim to nemyslí teda. Jsem čekal, že hned půjde. A on tam hodinu myslí a pak teprve něco vymyslí. A je tam zavřený na myši. A někde by se mělo vyvolat nějaký menu a vybrat jsem si tam zbraň. Těch zbraní bylo milion vždycky. No. On mi dal podběrák skrze. Kolik mi ubral? 32. To je parchant. No a já tady mám minu, já jsem tady zabedněný. Počkej, já ji přeskočím. Jau, já myslel, že to nebouchne, že to jenom tak jako mě děsí na dálku. Ježišmarja. To jsem mohl ještě klidně utíkat, já jsem myslel, že přestane pípat a že ji přeskočím potom. Ježiš, ty červy jsou tupí, oni než něco vymyslej. No, takovouhle blbost vymyslí. Au. No, ty parchanty, ty. No, počkat. Skákáníčko. Jdeme na nic. Skákání nechci. Nechci. Si stoupnu. Ale, tak chce nějakou atomovku. No, něco bezpečného pro mě. Protože já se moc blízko nemůžu utíct. 20 sekund mám. Kamikaze, to nevypadá dobře. Dragon Ball. Prčic, co bych, já teď nic nevymyslím. To nestíhám. Granát. Se netrefím v životě. Co bezpečného, sekeru. To je bezpečný. Aha, on to nehodil, on jenom seknul. Já myslím, že to hodí. No, tenhle už doufám nic nevymyslí. Oni myslejí dlouho, ale dobře. A tamhle má mini, takže musí doprava. No. No, jsem zvědavý, co vymyslí tenhle, ten tupec. Co dělá? Co to? To je podvod. Oni to mají přesně vypočítaný, protože je to počítač. Přesně mě do hlavy. No, nějaký bonus úplně na konec mapy, no, tak tam nejdu. No a jak já tohle mám jako... Co ten? Sud dole. To asi když to rozstřelím, tak to vybouchne. Tak dobře, tak já taky. Když on takhle, tak já taky. Mortar. Naváděcí raketa. Aha, on měl možná naváděcí. Ne, on měl tohle. Bazuku. A já si mu naváděcí. Teď budu teprve zajít. Vyberu cíl. Ty parchante, pojď sem. Do palice. Tak. Co to je za ušus? Kam to letělo? Ale trefil jsem zase oba najednou. Hele, druhá bedna, to už se, by se vyplatilo tam jít. Ježiš. No, a co vymyslí tenhle? To mě, on půjde ke mně dolů, to je jasný. Půjde dolů, tam mě zabije, protože ke mně může došáhnout přímo. Já bych to udělal, abych šel k sobě dolů a dal bych si tam dynamit pod nohy. Nechci mu radit, jo. Co dělá, lama, tam nemůže zatočit. No to teda vymyslel. Ježíš, on ještě myslí. Mě netrefil. Konečně spravedlnost. Jdu pryč, tady je to nebezpečný, tady je voda už brzo. Musí se schovám třeba sem. A co teď, ale? Tady nikdo nade mnou. Bych tam potřeboval nějak, kdybych to uměl ovládat tady nějakou toto ninja rope. Jak? Bych se potřeboval vyhoupnout nahoru. A proč já ty bedny vůbec chci? Já je nechci ani. Au. No tak to bylo celý. No, tak tohle asi nevyhraju. Ale to je takový učící se kolo, pak půjdu na ty mise.
čas je neúprosnej na to, abych se to naučil. Jako když už vím, co a jak, tak už by to bylo v pohodě, ale tady jako na začátek tak jsem si měl dát si ten trénink, no. Ježišmarja, teleport? No tak to mám vědět, že tam je teleport. Co to je za skunka? Skunk? Kde je nějaký? Já ho asi nemám. Tady. Teleport? Ne, já tady nebudu, já budu vraždit. Ale to zase zavraždí i mě. Ne, tak já nevím. Počkat. Airstrike, to bude dobrý. Vy poarchanti, tady vás pokropím. A šipku do vody. Tak se mi to líbí. No a už vedu. Ne, červený už má navrch. Je to dole vidět. Mě tam ještě vítr vpravo koukám. Teďka zrovna nefouká na žádnou stranu. Zřejmě. Je to znamená ten ukazatel černý. On se opičí po mně. Tam nebyla voda. Tomu nevyšlo. Tak, ty parchante, takže já jsem tady sekal do vzduchu, jo. Tak teďka si seknu do červa. Tak. Kolik mu to ubralo? Musí být silný tohle. 50. A teďka jsem u něj vydán na nemilost, sakra. Je to taky blbý, že když já bych ho tím seknutím zabil. A už fouká vítr doprava. Takže on asi vybouchne. Aspoň v jedničce vybuchovali. A ještě mě zraní. Takže ta sekera jako... tak to je dobrý ostrostřelec teda. No, co já tady s tím teďka? Tady s tím nikam nedojdu, takže musím někam vystřelit. Co je tady to? Bungee. Padák, skunka nehodím, baseballka, svářeč, zbíječka, když se chci prokopat někam, mortar, no, teď je ovce, ale ovce, prot, nevím, co je prot. Tak já hodím asi mortar. Zkusíme. Nemám čas mířit. Se prostě vystřelí, ani se neštruje. Neštruje se nabití, síla. Ale vypadalo to dobře. Kdybych věděl, kam střílím, tak bych se stejně netrefil. Ale... aspoň jsem to vyzkoušel. A teď mě to bude bolet. Hlavně, ať mi tam nedává ten dynamit. Co jsem mu radil. To bude něco kontaktního, nějaká pěsťovka nebo něco. Já to věděl. To mi ale neubere tolik, jako sekera. 35, slabota, no jenže tam zaleze do kouta. Já vůbec nemůžu nějak sejmout. Tohle ale můžu sejmout. Co to mám v ruce? Něco, co jsem naposled použil, ale už to nemám. Vypadá jako tuška. Granát s tím si hrát nebudu, že bych ho prokuchal uzinou. Něco, co je účinný hrozně. Teď nic nemá. No, zkusíme uzinu, no. Nebo spíš tu raketu. Mortar. To mi spadne na hlavu, ale asi. Zkusíme mortar. Neměl jsem jít kousek stranou. Ježišmarja, já se mu to... voholilo mu to plešku. A mimo. Co to je? Asi nějaký léčení? Buď na mě hodnej. Já mám 9 a umřu. No tak to, ať se stane, co se stane, jak je po mně. Hleda, že by mu uklouzla noha a spadl dolů a zrušilo mu to tah. Když je tam tak na kraji. Nevím, jestli oni dělají chyby. Asi ne. No, tak mě rovnou pohřbil.
Ani zase, ještě tady nikdo neumřel, abych viděl, co se stane na suchu. No a už zase nevedu. Co? Já se jdu tamhle opravit. Prčíc, já tam nevylezu. To víš, že ne? Stoupnu si ho na hlavu. Sakra. Červé. No prčíc, já se schovám, schovám se. Ne, žádný takový. Rychle. Teleport a nikam pryč, tady nebudu. Budu tady mezi ty parchanty. A nevím kam. No nikam, no. Ach jo. Kdybych šel mezi ně, tak by mě zmasili. Tak jsem radši zůstal dole, no. I ty lístky v pozadí lítají podle toho, kam fouká vítr. To je dobrý, že tam není jenom ten ukazatel. Jsem zvědavý, co tady vymyslí tenhle ten. Hm, a je po mně. No, taky se odprásknu. Takže to funguje stejně. Zbyde mi tam hrob. No, tamhle jsem si mohl vzít bednu. Ale... ani tohle mi nedopřáli. No, tam prostě nedolezu. Dobře, nebudu se s váma tady párat. Mortar tam hodím, ten je nějaký vražednější. Ještě mám tři. Musím to takhle namířit, aby co nejvíc k němu. Asi tak. Já mám snad slepý náboje do všeho. Já jsem všude na ráně a on je všude úplně v bezpečí. Tak mortar moc neničí to prostředí teda. Na to to dobrý není. Jsem měl hodit bazuku, to by bylo lepší. To by ho osmahlo trochu. No, přijde dolů, něco mi tam šoupne, třeba granát. Co dělá? No, bazuku, no. A zase si tam zaleze ten parchant. To zpřehnal. Já zase odsaď nevylezu. Musel... ne, nebudu. Ani vylejzat nebudu. Zkusím sem. No tam taky ne. Tak já si zůstanu tady. Když mě sem poslal, tak já tady budu. No to je jedno. Mám si tady obyčejnou bazuku. Když se mohl někam zakopat dovnitř. Radši ne. Jo, a furt. Takhle. Stará dobrá bazuka. Možná se k němu někdy dokopu. Kdyby mě tady pohřbí do vody, on se k němu už nedokopu. Když on má lepší pozice, on je všude nahoře, já jsem všude dole. A ještě má perfektní mušku. To je problém toho dlouhého myšlení. Oni pak vymysleli nějakou blbost. Tohle vymyslel dobře, že neudělal nic. To se mi líbí. Konečně s ním souhlasím něčím. Já chci tamhle to. Já si tam musím nějak prokopat. Tady si vememe. Bych potřeba šikmo nahoru se prokopat. Já se tam teleportnu. Předpokládám, že mi to dá životnost. Jedenkrát damage, krát dva, jo. Tamhle je lékárna. Až teď, sakra. No damage, to není moc dobrý. Si hodím něco na hlavu a dvakrát mě to zraní. Kor, když já tady vůbec nikoho netrefuju. No, aspoň vím, co to je. Ještě ten sud by mě zajímal, jestli jde rozstřelit, jestli to jenom pozadí. Jako pozadí to nevypadá teda. Takový divný. Spíš bych řekl, že když do toho střelím, tak to bouchne. Došlo IQ, ne? Co tady vymýšlej? Teďka zase já. Mám tu bazuku asi, jo? Mám dvojitý? Ne, nemám. To mám jako pro všechny dvojitý damage? Mám, tamhle to mám vpravo dole vidět, krát dva. Hej, tak teďka budu vražednější. Taková díra. Ukrojilo to tu myš. Zbyly mu dva.
Kdybych střelil furt jako dolů, tak možná by ho to sejmulo, to by bylo možná lepší. Já jsem mířil trošku vejš, no. Ten ještě tady bude škodit. Zajímavý je, jak je zpracovaný to prostředí. Myslím, že to bylo už i v jedničce. Že je tam vlastně to popředí a pozadí. Ale to pozadí jde taky zničit, ale tak trošku hůř. Přitom je normálně průchozí. No to bude smrt. Nezabije to role. Těm jsem počítal. To mám za to, že jsem ho nechal žít, že mu zbyli dva. Tak tě popravím teď, ty parchante. Těl 100. Čekat, já ho popravím nějak jinak. Tohle by bylo moc trapný něčím novým, uzinou. Doufám, že ho trefím teda. Ja, provrtál. Jseš mrtvej, už nekoukej. Odpal se a nazdar. Hele, nový hrob. Má každý jiný hrob. A nebo každý tým? Pyramidu. No jenže já mám asi posledního červa podle toho ukazatele dole. To už nemám šanci. Ani kdybych si vzal tu lékárnu, on by mě stejně poslal do vody. Ten sud, rozbíte někdo ten sud. No, ani neví, co dělat už. No taky ne, teda. Takže já jsem tady v bezpečí, oni se bojejí, že já tady takhle zůstanu. A budu se takhle prokopávat normálníma bazuka. Já už nemám krát dva. No, tak to se moc neprokopu, teda. Kolik mám života? Mi neřeknou. Něco účinnějšího dynamit bych chtěl nějakou použít. Skunka bych použil. Tak bych ho hodil akorát do vody. No tak já se budu prokopávat, no. Takhle, aby ho to zabilo. Až se tam prokopu. Protože kdybych se prokopával horem, tak mu tam udělám akorát díru. On ke mně něco šoupne. No, ty taky nic nevymyslíš, kdyby si aspoň rozbil ten sud. Nevymyslíš. Zkoušej, co chceš, ale máš smůlu. Bys musel jít za mnou. To seš srap na to. To má být. Co to je za geniální plán, tohleto? On se ke mně začíná prokopávat. On se prokopává tou stranou, kde jsem já právě nechtěl kopat. Počkej, to se mi nelíbí, ale... Ale příště... To ještě budeme se prokopat, takže... A pak mě trefí. Přímo. Já jsem v jeho ráně. Krucinál. Všude voda okolo. Já už nemám teleport, vyplejtval jsem ho. Ho mám. No kam bych se asi portnul? Nikam do bezpečí. Tady žádný bezpečí není nikde. No, nevím. Zatím budu pokračovat ve své taktice. Trošku vejš to dáme. No a potom teda budu muset asi někam zdrhnout. Tenhle nic nevymyslí. Já zase vystřelím bazukou. Ne, pak bude hrát tamten, sakra, to není takhle. Nebo střídáme se já, on, anebo jak se střídáme, sakra? Doteď ani nevím. Když jsme měli stejně červu, tak jsme se tak střídali, ale když máme nestejně, tak hraje teďka on dvakrát, nebo ne? A sakra. On šel nahoru, to mi nevadí. Jo, takže střel. To mi vadí, on zdrhnul, teď jsem mu chtěl zabít. Prčic. Na to co s tím? Když půjdu někam nahoru, tak on mi hodí něco přímo do hlavy. Kdyby to byl normální hráč, tak se netrefí, ale tenhle se trefí. Zkusím teda, kolik mám těch teleportů? Ještě jeden. Asi sem vemu životnost aspoň. On bude muset jít za mnou. Doufám, že mě. On to by moc nepřidalo teda, mám 58. Teď bude muset jít dolů. Co by se zabil, ale. Takže jsem zvědavý, co vymyslí. To je vejška. Doufám, že nějakou skulinkou tam netrefí nějakou speciální raketu.
No, granát by tam mohl taky pustit. Granát, ježíš, já jsem mu to poradil. On si hodí na hlavu. Co to je? Co to mělo být? Oni fakt jim došli. IQ buňky. No a já se tady takhle zamířím. Pak podle pravítka bych si to potřeboval naměřit. Trošku dolů možná. Tak. Sud vybouch. Čekal jsem teda větší efekt, no. Trošku to se jehlo. Za 9. No, ty si taky hodí granát na hlavu, ať jste si kvit. To ti udělal on? Pomsti se mu. Máš ho tam na mušce. Dělej. Já bych to tak nenechal, bej tebou. Tak, taky granát, dobře. A je mu na hlavu zase. Přesně trefil, tupče. Tak, vy se tam vražděte. Já bych potřeboval trošku doleva ještě s tím zatočit, že jo? Ale mě to stačí takhle asi. A ne, trošku doleva to dáme. Tak. A odpal. A to není dobrý, protože teďka už jsem ho schodil. A všichni mají jedna ještě ke všemu. Žerem dlouho. A on si teď půjde dolů a pustí mi na hlavu granát, jak si to tam trénoval mezi s tím svým kámošem. A kdyby ještě si hodil sám na sebe granát? Ne, už ne. A je po mně. Je po mně. Je to jasný. Škoda. Kdybych věděl, že nastane ten sudden death, tak bych ještě kolo počkal a pak bych ho takhle na dálku odprask. To by bylo po něm. A toho druhého už bych nějak dodělal taky pod zem. A to byla zrada. Taky bych si nebral tu životnost, kdybych věděl, že to nastane. Jestli tam bylo nějaký odpočítavadlo, myslím, že nebylo. Já jsem si nevšiml ničeho. Takže to mě zradila hra, jak bych to měl vyhraný. Tak podíváme se teďka na trénink, když už to umím, jak to vypadá aspoň. Trénink event. Shotgun, aha, tak to asi nebudu dělat. Zničit všechny cíle. Bazooka. 4 cíle, ale tak se na to podívám. Fire. Střílení. A to je na čas ještě ke všemu. Granáty, bazooka, cluster bomba, granát, jetpack, tam ani nebylo, mortar, nebo jsem to neviděl, lano, super ovce, uzina, pokročilý pohyb a střílení, pokročilý skoky, pokročilý lanování, něco s větrem, kopání. Kopání šikmo nahoru by se mi hodilo, to jsem tam neviděl. Nějaký schovávání pod střechou nebo co. Chození. No a to je začátek. Já se podívám teda, jak to vypadá, jenom tady u toho jednoho. Ten shotgun. Takže to nejde. To je hrozně nepřehledný to menu. Wormpedie. Vrátit. A proč to nemůžu odstartovat? Co to nemůžu vybrat? Ale ta šipka vpravo, nebo ten, ta fajfka, nejde vybrat. Když se můžu přejmenovat. Wormpedie. A vrátit se. Trénink nejde. Tak se podíváme na Wormpedie. Airstrike, jo, tady mi to vysvětlí, co ty zbraně dělají. Co to je za mega výbuchy? Armageddon? To chci. Banana bomb. Baseball. Sekera, bazooka. Lanči, cože? Kobercová bomba. Cluster bomba. Betonovej vosel.
To chci, betonovýho osla. Nějaký ten. Bude nějaký maskování v bedně, nebo co? Dvojitý damage, to jsem měl. Škoda, že to nebylo do konce hry. Dvojnásobný čas. Dragon Ball, to je Fireball nějaký. Dynamit. Zemětřesení. Rychlý chození. Podběrák. Mrznutí. No, tohle je nějaký lešení, tam bylo. Gráb. Ruční pistole. Svatý granát. Naváděčka. Nefunkční, že? Naváděcí tučňák, nebo co? Indiánský nukleární test. Nebo indický. Jetpack. Skákání nějaký. Kamikaze. Se hodí, když má člověk 0 nebo 1. Laserový zaměřovač, abych přesně věděl, kam míří. Nízká gravitace, šílená kráva. Dopisní bomba. MB bomba. Mina. Nálet min, jo. Kolik tam toho je, pro boha. Mink váza. Nějaká váza. Rotača, to chci. Krtek. Krtčí skvadra. Mortar tam byl, ninja rope. Jsem teprve UN. Stará ženská. To je zbraň. Babka, no jo, má jedna. Parašute. Padák. Magická kůlka. Zbíječka. Prot. Tohle nevím, co je. To je píchnutí do očí. Asi. Sally Army. Tohle nevím, co je. Nějaká spravedlnost. Vovce. Vovcomet. Vovconálet. Brokovnice. Skunk. Takže tady není skunkomet. Sebevražedný bomber. Super banana bomb. Super vovce. Vodní vovce. Teleport známe. Uzina. Vybrání červa. Jo, že si přepnu červa na jinýho. A to je už je od začátku. Takže to je všechno, co tam je. Takže já zkusím ty mise. Tady to nevím, proč nemůžu trénovat. Což bylo tohle deathmatch a time attack. To nechci, takže dáme si mise, uvidíme, co to je. Nebo neuvidíme. Si musím pomenovat, nebo oni mě nepustí z toho pryč? Jo takhle, já si musím... Já myslel, že jsou to názvy těch červů. A oni to jsou názvy týmů. Proto mě toho nepustilo do toho. Ne, tady mě to taky nepustí. Já už si to nezahraju prostě. Tak ještě něco tady musím asi potvrdit. Takhle. Start game konečně. No to menu je šílený teda. Stejně koukám na to, co mi to dole píše. A jak se v tom orientovat a vybrat něco. Úplně normální textový menu by bylo lepší. Tak co se tady děje? Ježišmarja, sudden dead rovnou, jo. Vzduch je otráven, takže všichni mají životnost 1. Global warning. Bacha na vodu. Úroveň vody, ona bude stoupat. No to je dobrý, si myslím teda. Nic není. Je nějaký nepřítel. Tamhle jo, tam se v životě nemůžu trefit. Aha, já se tam nemám trefovat, já se tam mám dostat. Otoč to nějak. On to neotočil.
A co bude dělat on teda? A jak to, že on má 90? Kolik mám já? Víc jsme měli mít jedna, ne? Něco hodil. Nikam. Nebo ne? Ne, on nehraje, on se na to vykašlal. To je dobrý teda. Nepotřebuji tohle. Jak to otočit? Já jsem neměl ten trénink, já neumím otáčet. On se tady utopí. Jak to mám otočit? Nic to nedělá. Otoč to. Otoč to. Nebo počkat, možná to musím se dát sem? Ne. Můžeme se to prostě položit. No, dobrý, no. Tak to bylo rychlý, teda. Taková těžká mise na začátek. Zkus znova. No počkej, tak třeba už jsem zkušenější a už umím udělat trénink, takže bych se natrénoval toho stavění tady těch lešení. Počkat. Já jsem si předtím nevybral ten tým. Kde je to lešení? Jsem si říkal, že jsou to ty... Jsem to nějak přehel asi? Že jsou to názvy červů, takže tam vůbec nebudu klikat. Tady někde byl ten obrázek? Kopání... A to je od začátku. A to, že to tady není. Teďka už to zase nevidím. Předtím jsem to... Krásně viděl. Bazooka, fire, granát, bazooka, cluster, granát, jetpack, mortar, rope, ovce, uzi, pohyb, skákání, rope, vítr, kopání, shelter, movement. Takže mi to sebrali? A nebo to bylo v té pédii, sakra. To mi nepomůže. Tak na to musím přijít prostě. Puste mě na to. To jenom vyděsilo na začátku. Teď si mu nějaký lepší šachový turnaj, šachový tým. Jím to všechno vyhraje. Co je tamhle to non zase nahoře? Jedna a nic. Jsi kolikrát odehrál? Ježišmarja, zase jsem pryč. To menu mě zavraždí. Start. No, hurá. No a jenže já to nějak neotočím. Možná nemám nějaký tlačítko na mapování, kterým se to otáčí. Jak to ale udělám? Tady bych to měl takhle podle mě otočit šikmo, abych potom les. Protože když to takhle... Tamhle bych měl takhle šikmo vylíst. No. To je na nic. Musím si to přečíst tý pédy. Aspoň, když už tam není ten trénink. Tak tady to najdu. Informace a tip. No, to mi bude. Takže tady to najdu. Tady to vím, že tady byly postavení lešení, ještě tam byly dva typy. Tady a druhý. Tak. Tady je mnoho funkcí. Můžu vytvořit přístřešek. Obrana se s tím vyrábí proti bazuce. Asi to neprojde ta bazuka skrz, nebo co? Taky se používá, když se chci dostat někam, to chci právě. Jenom si zapamatuj, že správně namířená brokovnice na nohy. Cože? Jakože to spadne, jo. Když to ustřelí, tak to spadne, to ne. Tomu nevěřím. Ale to je mi jedno. Tip. Pokud si v situaci, kde granát vybuchne...
No, to je dobrý, tak to mi nic neřeklo, já potřebuji vědět, jak se to otáčí. No, tady můžu stavět asi hodně věcí. No, tak to je dobrý teda, protože tam asi nebudu mít nějaký tlačítko namapovaný. Když se tady podíváme na nastavení, tady nějaký ovládání. Ježišmarja. Klávesnice, myš, mapovat. Takhle. Tady jsem vyzkoušel všechno. Pravý styk. Jenže já už tady nemám tolik tlačítek, já už to nemám. Kam namapovat? No, tady to třeba, to je ale druhý. A tohle je třeba vůbec nenamapovaný. A můžu to namapovat takhle, jako třeba na klávesnici, tady v tom ovladači, to asi ne. Levej trigger. Mapovat, třeba tady. Ne. Tak já potřebuji jít pryč. Ne. A tady to funguje ta klávesnice dohromady s tím, nebo ne? A tady jsou ještě tlačítka? Co do z? Musíme tohle. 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 A tady ty dva. Tohle a tohle. Reload, jo. Zkusím taky. A to jsou nějaký systémový tlačítka, to asi nechci. To je asi nějaký reset na konzoli. Tak se to vymazává. Tamhle, tím druhým unmap. Tak. No, takže zkusím tady to pomačkat. A tady je ještě něco. Pravej thumbstick. Tady ty Axis 3. Pad 2, to je druhý hráč asi. Nevím, no uvidíme. Takže zpátky takhle, jestli to vůbec jde. Ne, ono se mi to vyplo. Tak znova. No, jsem myslel, že je to exit z menu a ono je to exit ze hry. Potřebuji otočit lešení. To je celý problém. No a videa tam nebudou, takže opravdu všechno. No i když já jsem se vlastně nikam nedostal. No, takže, alespoň tu prohru jsem mohl vidět nějaký video. Je opravdu 1 GB muziky. Jo. Tak zkusíme rovnou. Položím tam, nebo nepoložím vlastně. Než to položím, tak to musím otočit. Tak jedu, jedu. Tak vezmu a... A nic. Ale klávesnice jinak funguje. Ježišmarja. No. Tak já to neumím otáčet. Je milion tlačítek. Levej boční, pravý boční, to jsou jenom jedny. Mělo všechno fungovat. Ještě jednou to zkusím. Jak by to mohlo fungovat?
zkoušel jsem nějaký kombinace něčeho, ale taky nic. Teď to by nemuselo začínat tak jako 3 hodiny. Tak škoda, že si teda mise nezahraju, protože neumím otočit lešení. Tohle. Nebo jemu tady mám něco projít, to je blbost. Oni nejdu šánu. Mám jí takhle tamhle k té bedně. To prostě otočit ničím nejde. Tohle je pauza. Tohle je menu, do toho radši už nelezu. A mě to tady utopí, no. Ten nic nevymyslí. Ubralo mu to 5. No, mě to teďka pohřbí. A to bych jako teďka teprve takhle... Já jsem to předtím bych to tam položil šikmo. A teďka bych populas, jenom tenhle ten kousek. To by bylo stejně zlý. Každý kolo bych popolezl jenom takovýhle kousíček, to je taky divný nějaký. To je nějaká záhada. Já si dám radši normální boj, než tady přicházet na to, jak se otáčí lešení. A proč mi to tady neřekne? No, to asi všichni vědějí, no, jak se to dělá. To je takový základ. A že ani v tom tréninku to není. Tohle bych třeba čekal, že zrovna jako na rozdíl od toho, abych se tam učil, jak se střílí pistolí, což je jasný. Tak jak se zachází s lešením třeba, to by bylo mnohem zajímavější. No. Teď jste tady na ráně. No, vymyslí něco. No, to je něco zblízka, že jo, pěsťovka nebo tak něco. Ještě by mě zajímalo, když ten červ dopadne do toho sudu, jestli ten sud vybouchne, nebo jestli se musí opravdu rozstřelit. Mě musí poslat dolů. Ježiš, on má ještě druhý náboj. No, to jsem zjevej. Pošle dolů i toho druhýho, ne? Co to? On skáče pozadu. To nestih. Tupec. To je něco? Nic není. Tamhle je mina. Není moc dobrý. Tak, co pak bych mu tam šoupnul? Granát ne, ho tam šoupnul. Asi bazuku. To mě trošku ožehne teda. Ale to bude v pořádku. Takhle. Sakra, chtěl by šli doprava. Ale teď jsem v tom nepříteli, takže když mě bude chtít vraždit, tak bude vraždit i sebe. Teď si asi dozvím, jestli ten sud vybuchuje, když do něj dojedu. Jo, tak on. On jde tamhle, jo. Tak teď se to dozvím, ale myslel jsem, že se to dozvím svým tělem, ale dozvím se to jím tělem. Možná teda, abych mu dal Dragon Ball. No, to mu dám. Doufám, že to má také trošku na dálku. Je to ten Fireball dopředu. Doufám. On to mine ten sud. Ježiš, to je takovej tupej nepřítel. Ale je zase ve mně, že on odejde. Mi dá pěsťovku, podběrák. To bych udělal já. To klidně může, já mu to pak oplatím a stejně dolítne na ten sud. Já ho tam nacpu. Stejně, tomu neujde.
Co mi to tam dal? Nic. To jsi neudělal moc chytře. No a co budeš dělat teď? To jsi nedomyslel, co? A sakra. Ty parchante, půjdeš do sudu. A běda, jestli ti to nic neudělá. Tak. Normálně bych do tebe napálil bazuku, ale... On odletí moc daleko. Já něco slabýho pistolku, aby jenom tak jako odpadnul do toho sudu. On odlítne moc daleko, já už to vím. Takhle do hlavy, aby ho to vzalo trošku dolů, taková faleš. To bylo zas moc málo, tohle. Nějaká kapslíkovka, tohleto. A tam odsaď se nedostane, nevyskočí, doufám. A on zrovna hraje ten, co je ve mně. Proč nemůže hrát vedle? Odejde a dá mi... Teď bych si dal podběrák, abych nezranil toho druhého. Přece jasný, nad tím nemusí přemýšlet. Ale je šance, že vymyslí nějakou větší blbost a sejme oba. To by bylo taky dobrý. A co tam jiná? Je to zabije? Tak je to dobrý, že jsou taky blbí. Mají sice dobrou mušku, ale jsou blbí. A teďka já. Tak, teďka já budu dávat podběrák. Tady by ještě chtělo, kolik to dává zranění. Ta sekera byla dobrá. Já mu dám asi sekeru. Zapade. Takový neefektní. No. 41, já jsem se netrefil asi pořádně. No, teď. Já jsem mu tam měl dát dynamit. Teď to bylo tak hezký. Já ani nevím, jestli ho mám. Vždycky na ráně jsem ho měl někdo okolo. Utíct jsem mohl. Aspoň to vypadá, že tamhle se dá utíct. Vymysli blbost a já ti tam potom dám za obměnu dynamit. Jo. Jestli mi to ubere víc než 41, nebo kolik jsem mu ubral já. No proto. Tak, teď jsem tady já. Já mu tam šoupnu bazuku. No, počkat, nemám nějakou tu banána bombu, nemám. Dynamit mám. Skunka bych tam mohl hodit. Uvidíme, co udělá skunk. No, takhle pošlu. No, tady bude třeba skákat a pak tam vybouchne nebo něco. On šlápne na minu, ale toho asi zabije. On smrdí. Na mě ne, ty blbče! On se vrací. Snad mi to nic nedělá. Jsem nějaký zelený, ne? Mám zelený oči. No to víš, že jo? On mě osmradí vlastní skunk a ještě přeskočí minu. Já myslel, že tady bude skákat do zdi a ne, že se otočí. Ale furt vedu. Tam má nějaký cheaty, že skáče pospátku. Co to vymýšlí? No, to už dává větší smysl. Kolik? 42. Puste mě na ně. Tak. No já se tady zase za to... Ten je taky nějaký vojerovaný ten pode mnou. Jako od toho skunka, taky nějaký zelený. Asi, že má málo životnosti, nebo co? Tak a teď si začnu hrát s granátama. Cluster bomba. Tak, takhle hezky za krk ti to sedne, jo. Prčic. Ono to snad za tři. Co to je za blbej granát? Mně to ubralo víc než jemu. Příště použiju normální. Příště žádný nebude, on mě ze spoda vystřelí na Mars. Jo, tenhle ten za tím sudem tam něco bude vymýšlet, to jsem teda zvědavý. Se bazukou rovně nahoru, že jo, nebo něco takovýho.
to je trapný teleport. Tak takovou srabárnu jsem nečekal teda. Ne. Sakra, jsem se nebál toho sudu ani. Kde seš? Jdeš tamhle, tam se životě netrefím. Napravím to, co se tady stalo. Normální granát vemu a za krk. Takhle. Tak, pěkně. Ně. Mě to kleplo. Nula a je tuhej. Teleport se z něj stal. Pět mi to ubralo. A on je nějaký nemocný ten červ. Toho mu asi neubral ten granát ani ta sebevražda. To je prostě, že je nemocný, tak mu to ubírá každý kolo pět. On asi do něčeho šlápnul, do nějakého jedu někde nebo. Co to tady jde? No nevím, proč mám nemocného červa. To bude bolet. Co to má být? Ježišmarja. No, dobrý. Nebylo to tak hrozný. Takže ty si budeš dovolovat. Dobře, chtěl jsi to. Tentokrát už na to nezapomenu. Co jsem chtěl od jak živa udělat. Tady ti dám dáreček pod nohy. Dynamit. Na. No a pryč. Ne, kde tě bude? Ježišmarja, to je blbec. Aspoň je po něm. On si jde provednul. On si cíleně šel pro bednu. To možný. To je jediný, co ho hned napadlo a pak neví, co s tím. No. Teďka zase bude hodinu myslet. A já už nevedu. Měl skočit, měla mu ujet noha a sklouznout až dolů. To bylo nejlepší. No tak to je zase přesný zásah. Jo, granát, tak s tím oni neumějí. To se nebojím. Jau, tak to je asi poměr. No tak on využije normálně i vítr a všechno a shodí mi to přesně na hlavu. To je cheat. Máme tady všichni pohromadě. Tenhle ten je nemocný, ten zebne sám. Takže udělám nějakou sebevražednou misi asi s ním. Schovám ho. Nikdo nebude čekat, že ho schovám. Tak. Tady můžu hodit akorát ten... Tak to hodím. Airstrike. Tady na toho a tady na toho. Tenhle by mohl spadnout do vody, když ho tady zbombarduju. To jo. Je to šoupnu někam sem. Hezky stovkový červ je ve vodě hezky. Tak. A už zase vedu. To je poslední, nebo ještě tam má jednoho? To je poslední, a mám tři. Ale nahromadě, takže tam hodí jednu velkou automovku a je po mně. To bude přesně mířená na ty dva červy. Co to? Až se z toho zkazil zvuk? No to říkám, já to přesně vím za něj. No, ten zebne, ještě mi ožehne tady toho druhého. No, už nevedu. Můžu maximálně takhle schovat. Tím. Asi udělám teleport. Vlítnu sem. Tady budu snad v bezpečí. Před raketama a granátama. Jak je na tom ten druhej? Ten má jedna, ten asi umře sám od sebe, jestli to jde na tu nemoc. Abych se tady potom provrtal. A nevím, jestli mi to k něčemu bude, no, ale...
se provrtám až k němu, tak mě zabije. Co to zkouší? On mi rozbil zvuky ve hře. To mě ožehlo, neožehlo. Mám teleport? Mám. Bych zkusil si vzít. No, neskusil, kam to šlo? Sem? Takže to mě pak on zabije. Má cenu si to brát. Aspoň zjistím, co tam je. Tak bych stejně nic nemohl dělat. Zase dvojitý damage. Tak teď mi ho popraví nějakou tou bazukou na dálku nebo granátem. Už mi zbyde jenom tenhle jeden. To mám podle mě prohraný, protože i kdybych se k němu provrtal, tak mě potom přes zeď zabije. Nebo mě zabije rovnou. Už mě to ožehlo, teďka jo. Mě ujeli nohy, jsem to viděl. No. Když já udělám to, co jsem chtěl, což znamená tady to sváření do strany. Jo, on může mířit. Aha, to jsem měl vědět minule. No, teď tam je to. No, uvidíme. Ten blbec to provařil až na konec. Já ještě žiju. Jak to, že ještě žiju? No, tak taky už vím, jak to funguje. Já myslel, že tam zůstane aspoň centimetr zeď, že on... No, to jsem se popravil. Že on třeba skrz tu zeď by nestřílel ani. Ale já bych potom se vrátil, střelil skrz zeď a ono by ho to odfouklo dolů. Tam voda. No je, no, to bych vyhrál. On svářel moc daleko, no. Co dělá? To je blbec. Já jsem si to myslel, že se to změní ještě. Aspoň ho odprásknu tím hrobem. A 60 mu nevemu. A škoda, kdyby byl nalevo trošku, tak by ho ten hrob hodil do vody hezky. No. Jo, kdyby šlo pořádně mířit tady s tím, tak bych ho sejmul. No. Bohužel. Tady s tím toho moc nevymyslím. Můžu se tady maximálně mina. Takhle. Sváření máme? Máme. Já se tady ještě zahrabu. To mě možná zachrání. Stůj. No. Ještě můžu chodit. Ještě můžu udělat pár kroků vždycky potom. Jenže on ke mně skočí, že jo? A přijde ke mně normálně. Teďka tam má udělanou cestu, kterou jsem mu připravil. A abych šel ke mně, normálně bych ke mně přišel a zabil bych mě. Ručně, třeba. Co dělá? To je blbec. Tak ještě tady můžu něco vymýšlet. Něco na vádičku mám. Ale navádička. Kdybych se trefil tamhle skrz ten most nahoru, tak bych ho mohl dodělat, ale asi tam... To je moje jediná šance. Navádička. Do něj. Jestli tohle nevíde, tamhle mina, já ji vidím. Namířit přesně takhle. Dobrý. Lahaha. Nemocnej červ s jednou životností vyhrál. Jak se raduje.
Nemocnej zelený. Jo, jo, podcenili ho a takhle to dopadlo. No já si chci zahrát ty mise, to je škoda. Trénink. No, když mi nikdo neřekne, jak se to otáčí. Který týden předělával ovládání a pak by to stejně nešlo. Já si to zkusím vygooglit ještě, no, tak zrychleně, si náhodou to nebude někde napsaný. Jak se to jmenuje? Ta hra se jmenuje Worms World Party. Worms World Party jak turn, jak se to jmenuje, lešení nějaký. Bude stačit. Jak otočit? Ne, jak to rotate? Jak rotate něco? Jo, tady. Bez gamepadu, jo. Cože? Levá a pravá šipka. Cože? To ale nešlo. Levá pravá šipka se normálně tady, aspoň v emulátoru, tohle je na Steamu. V emulátoru to šipkama nešlo. Na gamepadu, jak se to dělá, mi řekněte. Rotate, tady vůbec nic takového není. Počkat, tak ještě tam dám Dreamcast. Manuál. Tady pro Dreamcast něco. Strategii, scénář. Tady nebo to je Control C, tady někde Control C je 03.3 kapitola. 03. Grinder, kde to je? Polož lešení na jednom z 8 úhlů. A jedna ze dvou velikostí. Jo, to se nějak přepíná. Ale ovládání tady. Posouvání obrazovky, posouvání rychle. Použít zbraň nebo věc, skočit dopředu, skočit zpátky. Dvakrát zmáčknu skok a skočím zpátky. Skočit nahoru. Zpátky skočit. Neboli backflip, to je něco ještě jiného, druhý zpátečnický skok. Mířit. To umím, všechno zatím umím. Přesouvat červa, pauznout, změnit zbraně a změnit vzdálenost nebo odrážení granátu a čas na časovatné. To je select plus doleva. No ale jak se tady otáčí, to tady není. Takže já všechno mám asi nastavený dobře. Ještě se podívám tady znovu. Grinder, jestli tam není nějak. Protože tam není nikde, když tam byl. Girder, aha. Girder. To je tak jednoduchý, že na to nemůžu přijít, když to nikde není napsaný. To už znám. Teď jsou jenom strategie, jak se to dělá, kde se co má dělat, jaký levely. No tak prostě, když je to tak jednoduchý, tak na to nepřijdu. Kdyby to byla nějaká komplikace, tak to bude všude napsaný, jak se to dělá. Prohlídnu si, jak to tady vypadá. Jako nic moc zatím, tady ten level teda, úplně obyčejný, nudný, až bych řekl. Ani pozadí tam žádný pořádní není. Co mi to tam nechal? Něco mi tam tiká. No,
A já teďka to lešení mám nebo nemám, že bych si to teďka tady v klidu vyzkoušel, netopilo by mě tady nic. Lešení mám. Můžu to nějak tady ještě, tady, to je blbost, musím to nejdřív vybrat. A teďka něco držet a šipky. Všechno jsem zkusil už. Šipky na klávesnici hejbou tímhle, no, to neotáčej. To jsem v koncích. Prostě otočit, že lešení nejde. Tak to je blbý. A dám teda ještě normální misi. To mě ale rozčiluje. Mě to rozčiluje. Nedá mi to spát. Klávesnice. Namapovat. Tady znova na mapu, počkat, zůstalo to tady? Zůstalo. Takže tímhle se to vůbec nedělá. Emulátor mě nezajímá. Triggery. Keypady. Takže tady tím to na to nemá vůbec žádný vliv. Tak já ještě zkusím namapovat tady to, co tam není, protože nějak to musí jít. A nebo to bude, nevím, kombinace by tam byla napsaná. Tady přemapuju tímhle. 2, 3... 4. Axis 3. Vůbec nevím, co to je. 5. 6. 7. 8. D-pad 2. To je ale furt. To má dva D-pady, jo, ten Dreamcast. 9. Víc tady nemám kláves, no tak dobře, vyzkouším ještě další. Třeba tady Enter. Plus. A minus. Tak a teď už jako jiný tlačítka tam nejsou. Ještě tady IKJL. IKJL můžu zkusit. Jsem ještě neskoušel, to nevím, jestli je na ovladači. Ale to asi je. Tak. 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 IKJL, to bude podle mě tady to normální posouvání, což je asi nesmysl, ale uvidíme. No, nějaký zajímavý prostředí. Dobré, on. Dělej, vymyslí něco, potřebuji otáčet lešení. Tak. Lešení máme tady. No, to je posun IKJL, samozřejmě. A teď tady zkusím to, co jsem namapoval. Nic. Žádná klávesa to neotáčí. Tak to je nějaká záhada. Abych třeba myslel, že budu držet nějaký tlačítko a k tomu ještě tímto otočím. Ne, jenom trojúhelníkem se vracím prostě na svýho červa. Nebo tady na tom PlayStationu nebo radši. Ještě zkusím jednu věc, že když to budu stavět, že to postavím a budu držet. A potom, jestli se to nedá otočit. Ale to je podle mě blbost, se musí otočit nejdřív a pak si to napozicuju, kam chci přece. Jak by to nešlo, to ani nemusím zkoušet.
Ale stejně to zkusím. Nebo že bych ještě zagooglil. Tak takhle. Dám ještě jednu hru. A pak ještě zagooglím. Kdyby náhodou někdo na celém internetu napsal, jak na Dreamcastovém ovladači otočit lešení. Ale to pochybuju, že tam bude někde napsaný. No hele. A já začínám, tak to se tady hnedka pomstím. Já se chci pomstit nějak zle. Se pomstím tak zle, že na to nikdy nezapomenu. Prčic, zase mi tohle kazí plány. Dobře, nevadí. Ovce a jdu na to. Se nemíří s tou ovcí. A myslím, aspoň dřív běhala vždycky jenom do jednoho směru. Jo. Ne! Ovce blbá, otoč se, otoč se! Takhle si měla skákat tam mezi nima hezky. Ježiš, ta je blbá. Tohle jsem myslel, že uděláš, ty tupá ovce. Ona mě ještě popraví a oni to nestačilo, že jde úplně jinam. Takhle to vypadá, když se tady pracuje s ovcema. Tak hezky mezi nima skákala, že by hezky oddělala. Přesně jak jsem to měl naplánovaný. No tamhle mě se střelí z toho trojzubce, že jo. Rovnou do vody. To řeknu dopředu. Teď jsem se ale naštval. Teď si stoupnu na hlavu. Sejmu tě do té miny. Hodíme tam bazuku. Takže od tohle dostaneš a ještě od miny. A ještě do vody. Tak, to byla pomsta. A tady ty miny fungují jinak než na Amize. Na Amize hnedka bouchly, když na to ten červ. Stoupnu. Nahoře jsem viděl nějaký kas. Nahoře je kas? Takže tam mám vidět čipku. Mě tam nemělo být vidět. Stajný. Takhle. Tak nevím, co se stalo. Asi je to dobře. To nevím. No, tak už tam nebude šipka. Vidím, že mám polovinu ukazatele u červů. Tak to nevypadá dobře. Ten červ vůbec neumí skočit. Ježišmarja, co to je? Pořádně ne. Tady umřeš. Ten si tam mé oči, nebo co? Přesně nevidím. Já jsem tady popravený. Já musím pryč. Já jsem hodí bazukové po mně. Aspoň jeden, ať se zachrání. No, tyhle dva ještě nehrály. Tak, jsem se schovám. Doufám, že teďka nebude hrát tenhle pode mnou. Panebu, že bude. Zrovna on. Všechno naschvál. Nevím, co vymýšlí, když mě tam má na lopatě. Už jsem myslel, že tam byla podlaha. Ať se prostě už nedostanu. To je dobře, udělám ten pokus znova. Když mi to poprvé nevyšlo, tak po druhý to vyjde. Teď musíte popravit i svýho, pokud chcete mně něco dělat. No? Tady by bylo dobrý, když oni trefějí toho svýho, že by ten svej, ten jejich by se naštval a
chtěl by jednou praštit toho kolegu svýho. To by bylo dobrý. To by bylo aspoň spravedlivý. Když už takhle přesně mířej, co to mělo znamenat jako. Lékárnička, ta mě nezajímá. Teďka buď tamhle toho dole zabiju a pak umřu. A nebo zabiju jenom tohohle a pak umřu. Dám mu podběrák. Tak, šel za mnou. No a teďka tamhle ten mě odpraskne bazukou a já odlítnu do miny. A to mě potom celý popraví. Tak dělej, už jsem ti to vymyslel. Stačí to jenom udělat. Bazuku do mě. Bazuku říkám. Mohl jsi to udělat chytřejš. No co chceš dělat s tou druhou nábojnicí teďka? No? Nic, viď. No, ty jsi tam udělal díru a teďka tam nepřelezeš. No, ty jsi chytrej taky. No, tohle bych potřeboval odprásknout zase do té samé díry, že tam asi ten podběrák už nedolítne. Zkusíme. No, furt ještě mám. No prčic, tam byl nějaký zub. Promiň. Já jsem to tak nemyslel. Můžeme to vrátit zpátky. Abych ti tam dal třeba dynamit pro změnu. Tohle bych ještě mohl přežít. Mám 46. Kdyby vymyslel já nevím co. No taková cluster bomba, kdyby mi to spadlo víckrát na hlavu. Bylo horší. No to jsou i těch. To jsem chtěl. Já jsem nechtěl, jsem myslel, že se mnou udělá tam ten s tou bazukou, no tak to udělal tenhle. Tady dneska to nevyšlo, to už mám googlit, jo, mě se ještě nechce. No a to byla všechno podvod tady. Dám si ještě, než budu googlit, protože vím, že nic nevygooglím. Sníh, jo. Tady to asi bude klouzat. Jste tady tak na ráně vy dva? Bych vás nějak tak jako chtěl sejmout. A to vůbec stejně nefunguje ani to skákání, jak tam bylo napsáno. Jo, funguje, ale dvakrát. Skočím zpátky. A pak tam byl nějaký ten backflip ještě. Takže, já vám tady dám kamikaze, ne. Tohle by mě ještě zajímalo ten prot, nějaký mrak nebo co. Nebo že bych vám tam dal dynamit. To už nestíhám. Hezky jsou pohromadě a tam bych dal dynamit. Já jsem teda myslel, že ten fireball proletí obouma a sejme to oba, ale aspoň ten jeden i s tou minou. A škoda, že je tam ta díra, kdyby tam ta mina nebyla, tak oni by tam ani nahromadě nedostali se takhle hezky. Já bych chtěl jim tam dát ten dynamit, to by bylo dobrý. Pěsťovka, viď. Zase mi tam dal ten dáreček. Co to je? Čtyři, jako zlý. Věcička, to bude nějaká speciální věc, to já to chci. Jsem ještě nikdy nesebral tady ty věci. Počkat. Škoda, že tamhle dole není, ale jo. Že není díra. Není díra, ale to nevadí. Že tam naměřím, vyměřím ten úhel, aby jim to bouchlo pod nohama a oni spadli dolů. Zkusím trošku vejš. Zkusím trošku níž. To je asi furt moc vysoko. To možná trošku klesne, zkusím to. To kleslo hodně teda. Co to je za těžkou bazuku, sakra? Takový ďábelský plán a ono mi to nevyšlo.
No, teď mi utečou. A ještě mi seberou bednu. Oni si to fakt berou na schvál. Tam bude nějaká ta speciální zbraň, kterou normálně na začátku člověk nemá určitě. Jde furt dál, blbec. To mi nevadí. Jo, my jsme tam byli dva, tak to mi vadí. Tak pokus číslo dva, ale tentokrát s naváděčkou. Tak blbě naváděcí. Tak. O, pěkně oba do vody. Já jsem myslel, že spadnou k tomu sudu, do té miny, ale tohle je ještě lepší. A jako zase vedu. Předpokládám, že mě zabije toho nalevo. Tam hodí asi granát. Myslel jsem toho spodního sice. No, a zase, co chceš dělat s druhým nábojem? To by mě opravdu zajímalo. Střelíš někam do země, viď? Dobře. Abych tam mohl jít? Krásně. Tak se mi to líbí. Pomáhá mi. Lékárnička, to jsem si ještě nikdy nevzal. To dají za záda hned. Takže já nebudu hodnej. Takhle. Asi tu bazuku, no. Protože nic drastičtějšího tady nemám. Skunk se neosvědčil. A šipka. Pěkně. Jak tam zaplul elegantně tou dírou. Za to bych mu dal nějaký bonusový body. Co to žereš? Tohle je nejhorší věc ve hrách. Když si nepřítel žere úmyslně lékárničky, které jsou tam pro hráče. Nebo pro všechny. Tady teda zatím to úplně tak nevadí, ale jsou hry, kde je to úplně na zešílení. No, tak. Čekal jsem granát, dostal jsem bazuku. Co vám to dělá? Oni jsou tam furt ty dva. On si sundá v obočí, umeje si s tím oči a pak si zase nasadí, nebo co to tam dělal za animaci? Já chci tu bednu, abych si měl... Jenže já jsem tady všude zahrabaný dole. Jsem mohl teleportnout, ale já ho radši popravím a vyhraju. Takže ono to klesá hodně, ta bazuka, takže... Takhle a ono to trefí přímo pod něj, snad. Tak, takhle. Tady jsem, měl jsem vzít nějaký ten jako uzinu a prostřílet to. To střílí aspoň rovně. To by možná vyšlo líp. No, muzika hraje pěkná, ale jako kvůli tomu, že jsou to asi ty audio CDčka. Bych radši videa. Dobře, musí tu uzin, nebo že bych, no, uzin musel. Že na tuhle tu dálku to nebude jednoduchý. Tady potom odstřelí. Tohle už asi nenamířím dobře. Takhle, přijde, že musím trošku níž, a tohle už je moc nízko zase. Kusíme takhle. Ježiš, to je zase rozptyl jako blázen.
To jsem čekal, že bude střílet do jednoho místa. Trošku. A ne takhle do 20 metrů. No, kdybych to použil ještě jednou, tak už by možná spadl. Mě tam hodí zase granát anebo bazuku. Nebo airstrike. Stovkovýho červa mi to sejmulo. Sakra. Poslední šance. Hodím mu tam bazuku. Chci ještě to prot vyzkoušet. Trošku ješ. Teď. To musí být. Co jsem to tam měl naladěný? Já jsem tam měl nějaký mortar. Já jsem chtěl bazuku. No, skoro mu to ustřelilo nohy. Takže bych to měl namířený možná dobře. To tady vypadá. Je tam hodí granáta, schodí mě do vody. Nebo bazuku, no. On to umí. Ty si člověk omylem vzal jinou zbraň, to se ve válce stává. Červ neumí plavat. Potřebuji si vzít ještě ten balík. Já nechci googlit, já vím, že to nenajdu, ale tak musím to ještě zkusit. Aby náhodou se stal zázrak, což se podle mě teda nestane. Zkusím ještě vygooglit Worms, World Party, Dreamcast, How to, Rotate, to bylo Girder, jo, nebo jak. Na Gamepadu. Takový dlouhý dotaz, to nemůže pochopit ani nikdo. Hele, něco tady vidím, manuál. V náhledu to bylo a teď je to vyvení. V PDFku se nedá vyhledávat. Takže se nedá vyhledávat v PDFku, nějak to musí jít. Asi toho chci moc na dnešní dobu. A nebo jsou to obrázky? Ono je to naskenovaný jako obrázek. Nic, ale když to... Jak to teda mohl vědět ten Google? To je mi jedno. Ale počkat, já to zjistím. Za chvíli už to vím. Ovládání. Ačko. Ačko. Jak to může být v otáčení, když tím se to pokládá? Tím, čím se střílí, tak tím se to rotuje. A skákáním se to taky rotuje. A to je tak jednoduchý, až to nechápu. Střílením a skákáním se to rotuje. Co je za nesmysl? Chápe to někdo? Ještě se podívám dál, jestli to tady někde není popsaný u toho girderu. Girder tady. Použij šipky, aby si pozicoval girder a zmáčkni rotate. Aby si ho rotoval. Zmáčkni fire, aby si ho umístil. Tak si vyberte. A to je celý návod. Říkám, že je to tak jednoduchý, až to nejde. To je největší záhada celé hry. Jak otočit lešení?
Skákání. Teď to nic nerotuje. Nerotuje. Ne, nerotuje to. Teď to nerotuje. A Fire to pokládá. Tak co mi to tady říkáte? Prostě z nějakého důvodu to nejde vorotovat. No. Takže prostě mise nebudou. Ale zahrou si ještě normálně. Teď jsou tady na mušce. Kdyby tam nebyla ta mina, tak si tam vydám a hodím jim tam dynamit. Tam hodím bazuku, nebudu vymýšlet granát, který mě napad. To je Parchant. Já myslel, že tam zapluje. No tak, to je zrada. Nějaký sírový prostředí. Ale tam jsme zavřený. Samozřejmě on má výhodu pod náma, že jo, že bude střílet nahoru. No, ty vymyslíš bazuku nebo granát, to je jasně. Akorát, že tohle je blbej level. Tady je uzavřený nebe, nebudou padat bonusy. Já jsem si chtěl zbednu nějakou speciální zbraň. Jsme spolu. Jsme v tom spolu. Máš smůlu. No, jsem tady první. Takže teďka použiju osvědčenou bazuku. Radši si ji znova vyberu, abych ji opravdu měl. Tak, ještě ti to popraví a půjdeš ke mně. No, teď se probudíš, hodíš mi sem dynamit, utečeš a já spadnu dolů. Vy jste tam hezky nahromadě, je, tam by se to odbuchovalo. No, takže tamhle ten červ jedna je po smrti, to už vidím. Červ dva taky a jenom tamhle ty dva nahoře budou žít. Tak už ho poprává. Co to ten tupec zase vymyslel? Tak to jsem nečekal teda. To nebylo dobrý. Hele, se tady objevují bonusy i tak, akorát, že nepadají na padáku. Tak, asi půjdu sem. Asi si vemu padák, protože tady spadnu. Nebo bungee. Jak funguje bungee? Asi samo, ne? Proč má v ruce dynamit? No a sebral jsem baseballku, no, tak to je super. Tak radši rychle použiju normální tohleto bazuku. No a minus dva červy, tak se mi to líbí. Tak to bylo úspěšný. On je ve mně. Tak to je po mně. Podběrák a je to vyřízený. Nemusíš nic vymýšlet. Nebo jo, vymysl nějakou blbost. Třeba brokovnicí do zdi, to máš rád. No, to vymýšlí z druhé strany, to by ještě mohlo vyjít. Se jde utopit. Tak tohle nevíde. Jakmile má v ruce bazuku nebo granát. No ty taky umřeš, jsi skoro už pod vodou. Jsem mu tady bungee. No padák, aby jsme viděli. A hop. Proč pořád drží v ruce ten dynamit, když letí? Je on vybraný nebo co? A tohle není dobrý tady. Ne, to je blbec.
No, nějakou kluskou hlavu, já jsem se na ní nezastavil. No, tak tady nějaký popraví. Jsem tam měl hodit nějak navádičku, aby tam určitě někde projela, že jo? Vlastně, že jo? No. Že by se asi, nevím, jestli by se trefila přímo do červa, možná by zajela do vody. Ale furt lepší, než tam zajet dobrovolně sám, no. Co jsi mi tam dal? Ten dáreček. Stůj, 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 brzdí! Dobrý, ubrzdil to. A to je tvoje smrt. Ty, Varchante. Jestli tě přelezu. Já tě nepřelezu, počkat. Potřebuji nějak... Tak. Díkej, takhle hezký podnos. Tak. Pěsťovka. Jeď, jeď. Ne, taky mu to zabrzdilo. Ale on umře, ne? Tři mu zbyly. Tenhle hodí bazuku na tady toho stovkovýho a ten zebne. Je to dva proti dvou. A mám víc životnosti. Jenže on mě pod... Ne, ne. Jo, on mě oddělá. Teď mě oddělá. Tak. Teďka oddělám já jeho. No a pak on nějak oddělá mě. Já si tady vemu brokovnici, aby to bylo jistý. Tak. Kdybych se náhodou na poprvý netrefil, abych měl ještě jednu možnost. No, tímhle si můžu střelit třeba tady. Osudu. Jsem možná... No, mohl jsem tady prostřelit zeď, ale to je mi k ničemu, protože tam je mina. No, co ty? Ty nic nevymyslíš, protože ke mně se nedostaneš. A takže by si hodil bazuku tady do zdi. To by se mi nelíbilo docela. To radši nevymyšlej. Já se budu muset prosvářet zase skrzem k němu. Nebo airstrike, no teď tam nehodím. A asi ani nemám. Tak jsem byl napřed a teďka jsme na tom stejně. No. Airstrike nemám, no. Tak aspoň tady zkusím teda tohleto, co to je. Prot. Jo, to je to píchnutí do očí. To ne, to si schovám. Schovám nějakou potupu. No, takže já dám vrtání asi, no. Baseballkou bych mu dát. Chtěl ještě. Šikmo ne, já budu... Počkat, to by mi asi aktivovalo tu minu ještě. Tady třeba. Tak, on tady bude třeba střílet mě naproti. To je blbý, no. Uvidíme. Když já se prokopu ještě rovně, tak to je furt málo. Potřeboval bych, aby on to tam trošku prostřílel. Granát. To je ten klastrovej. Zajímavý, ale o ničem. Pokračuju teda. Uteču, kdyby mu napadlo používat bazuku. Já jsem si vzal už jednu tu bednu a dalo mi to baseballku, takovou trapárnu. Já jsem chtěl něco epického. To je otázka, jestli vůbec tady v té normální hře ty epické bomby a všechno. No, toho betonového osla bych chtěl. Jestli tady vůbec je, jestli to není jenom v tom, v těch misích. Sakra, on si nedá pokoj. Tam mi na mě trošku děsí. Tak, ty Varchante, ale teď nevíš, co já vím. Co já jsem vymyslel. Kde mám tu brokovnici? Panák baterka, ne brokovnice. Já bych potřeboval to takhle jako zamířit. Abych to tady prokopnul. Tak.
Teďka se vydat k němu a sejmout ho do vody a je to. Přesně namířit teďka. A je to. No. Pak, že to nepůjde. Takže výhra. Takže já se ještě podívám sem teda, abych to trošku prozkoumal. První, vyberu si tým, odstartuju. Já to neodstartuju ani, když už to umím. Vyberu si tým. Tak. Tady je těžší hru odstartovat, než vyhrát. Tak to bude pohodička. Ne, to byl omyl. Jasný. No tak daleko, daleký oko nemám. Třeba tam taky vidět. Tam nechci úplně chodit. Mám nekonečnou střelek, tam vykuchám. Je to. Tamhle. No, to je takový akční, že tady nemusím čekat, až se rozmyslí. Tam nevidím zase. To posouvá ten obraz. Trošku vejš. Tak a tamhle ten. Blbě, trošku níž. Sakra. 5 sekund. No je to. Jsem to dál. Nový rekord, no. Tak to je hezký. Bazooka trénink. Ještě zkusíme bazuku. No, ale to nejdůležitější, aby mě řekli, jak se otáčejí ty, když já to vím, ale ono to nejde. To tady není. Zaj, kde jsem? Tady. Já nemůžu chodit, aha. Jo, skoro mi to vyšlo. Nemusím měnit úhel zatím. To je málo. Teď bych to chtěl stejně málo jako předtím. To je zase moc málo. To by mohlo být. Nemohlo. Tak. A je to, a to je celý. No. Jsem myslel, že se tady bude ničit prostředí, a díky tomu to bude pak jiný. Ono to bylo nesmrtelný. Bazooka, cluster bomb, granát. Tam akorát to speciální chození, no, jetpack. No. Jetpack ani nemám, to bych tady mohl vyzkoušet, ale mě se moc neláká. Super ovce. Zkusíme superovci aspoň. Protože nikde neseberu. Ale to, ten pohyb v tom menu, to je peklo. Ono se posouvá mezi těma levelama doleva doprava i tím, že najedu nahoru na to. A nedám doleva doprava, ale zmáčku. Tak se to přesune na další. Mám ovci, nemůžu chodit.
Mě můžu jenom hodit. Ježišmarja, já ji řídím. Jo, to nebyl cíl, aha. Já jsem se ani nepodíval, kde je cíl. Já to mám ničit tohle, takže přesto. Ježíš, já jsem si ji poslal na hlavu. Já jsem se popravil. Když ono mi to toho červa otočilo doprava. Tak takhle je to superovce. Já myslím, že jako super výbuch bude dělat, ono je to jako supermanovce. Zkusíme tady ten time attack. Zničit všechno. Můžu si všude seber všechny bedny a znič cíle. 50 sekund na to, jo. Jsou normální. Je, to je hezký level. To si dám. Jetpack, abych sebral všechny bedny. Tak jetpack neumím ovládat, to bude sranda. Ne, zase než to odstartuju. Ne. Nechci, já jsem chtěl vybrat tým. Takhle. Teď vyskočit z toho týmu a teď na tu šipku. Ne doprava na šipku, ale až když jsem někde, tady třeba teď. Uf. Já se nevidím. No. No, moc věcí. Čekat, jetpack. Startuj to. Já jsem si ho vyplýtval, to mám jenom jeden. Tak asi seberu tady další hned. Prot. Píchnutí do očí. Tak to aspoň vyzkouším. To bylo celý. Dobrý. A tady, když chci další kolo, tak je švihadlo. Tady to nic neudělá, protože tady žádný další kola nejsou. Tady skáče, počkat, on skáče sám, já jsem to ani nepoužil, teď jsem to použil. Hele, já jsem dal další kolo a on mám nový čas, co to je za podvod? A jak se mám jako dostat tady pro to, v tom Ačku, jako jetpackem tady dolů a nějak nahoru? Když ho nemám, tak co? Tak já si jdu zjít bednu, že tam bude nějaká speciální ultimátní atomovka a ono je tam píchnutí do očí. To musí být nějaký neomezený jetpack, to jinak přece nejde. No, tak tohle nic teda, dám si ještě jednu poslední normální hru. Takže tohle ne. Ale ještě mě zajímá, bude to tam navolený. Ne, já si to tam musím hledat znovu a... Co to byl ten tank? Všechny bedny sebrat, abych všechny zabil, co nejrychlejš. Já chci vyzkoušet tady. Ještě ten jetpack. Pořádně, trošku víc teda. Musí být neomezený, jinak to nechápu. Jetpack. Ne, on má palivo. Přesto nic nevidím. Aha, tudy ne. Nebo jo? Ne. Mě nemůže v životě vyjít to palivo, kdybych to trefil správně. No,
Skoro. To nejde. To je možný. No, mám víc životu, nebo jak? Ne. Tak to je peklo. A teď jsem chtěl, ještě tady to mě zaujalo. To tady vypadá. Puste mě do hry. Satelit. Zajímavý prostředí. Megatank. Nic nemám samozřejmě, jenom tady šňůru. Sakra. To není dobrý. Au. No teďka oni tady budou hodinu něco vymýšlet, takže to nic. To je normální boj, akorát, že nemám zbraně. A ještě něco, počkat, když dám ten poslední. Aby všechny červy. Takový zajímavý prostředí na kreslení tam jsou. Všechny bedny. Tušky. Co to je? Všechny daby. Tohle ještě zkusím. No a já bych tohle odstartoval. Tak musím jít sem. Vybrat si tým, potom vyskočit z toho vybírání týmu, potom doprava, ne, potom doprava nic nedělá teď, dolů, teď doprava a teď to teprve můžu odstartovat. Takový kódový startování. Je, co ty za chlupatý medvědy? To je dobrý. Co mám? Nic, viď. Něco mám? Cože? On má 3000 životnosti. Co to je? Toto je nesmrtelný, toho musím poslat do země. Nebo do vody teda spíš. Co je tohle? Vyber červa, já si můžu vybírat. To je vlastně jenom jednoho, ne? Co to je? Mortar. Jo, ono se to ještě neničí. Aha. Tak ještě lepší. Tak to je dobrý teda. To nevím teda. Jako co s tímhle? Mortarama to mám zabít. Někam zalíst, kde on na mě nemůže. A ho tam taďu bombardovat, což tady nikde není. Já jsem hrál furt ještě já. A teď on už přemýšlel. Co je? Zabij všechny nepřátelský červy, jak nejrychleji můžeš. A jak dokážeš se svýma zbraněma? Jo, takže já do něj mám furt pálit tím mortarem. To není na kola. On vůbec nebude hrát? On tam jenom čeká na smrt. Aha, tak to jo. Tak jdem na to. A mu to tam nasypu na kedlubnu. Kolik má? Jak to, že ještě 890 jsem mu vzal. Tak znova. Nakrmím ho. To je pěkná sprcha, to by stačilo, ne? Ještě ne. Ještě 690 životnosti. Takový sypač. No a to už musí stačit, teď si musím vybrat jiného červa. Ježíš, ono mi to sebralo menu. Voko. Já chci jinýho červa, proboha. Ježíš, co tam dělá? Ten hraje na Supermana. Blbče, jiný červ? Co to znamená? Je tam vůbec ten jiný? Je, ne?
Tohle červa chci. Někdo spadl vody. No. No ale víme jak na to. Tak tohle... Tohle je zajímavý level. No, tak já jdu zpátky. Dám ještě poslední normální hru. Tady to je deathmatch, to je pro dva, to mě nezajímá, to bude stejný akorát jako to první. Tady to mě teda mrzí, ty mise. Trénink je nuda. A oni ty mise by byly stejně asi zbytečně těžký, podle mě. Když už ta první je taková divná, že jak se to nepovede na začátku poprvé. Tady zase nejde airstrike. To je takový, to je zase s tou myší. Ne, to je opice. Druhá opice a má minu na hlavě. To je mě zajímalo, jestli ty miny jsou tam... Ty tam asi nejsou. Jako napozicovaný ručně. To jsou generovaný levely určitě. Tady to se prostě vygenerovalo s tím, že náhodou opice má minu na hlavě. To nechci takovýhle level, ten se mi nelíbí. Chci nějaký hezčí. Kde je můžu krásně šoupnout do vody hezky. A ani si tady člověk nic nevybírá, tady prostě dám rychlou hru a okamžitě to tam vylosuje nějaký level. Sejrovej, ten už jsme měli. Potrubí podzemí. Takže pojďte. Ty seš tady. Co jsi z toho projet? Čověče. Já ti ustřelím pod nohama zem a pojedeš dolů, aby si potom spadl. Co ty na to? Ej, brokovnice by se na to možná... hodila. Ne. Já na tebe budu hodnej. Jo. Takhle. Protože jsem ještě nevyzkoušel baseballku. Tak. No, tohle bylo pěkný. Tady bych ho potřeboval poslat tady po tom lešení někam hodně daleko do nějaký mini. Ježišmarja, on nehraje, to asi vzpomene, kdo mu to udělal, když to je takhle rychle. No, jsem zvědavý, co vymyslí. Protože tady všude něco je a není tady místo. Já bych vzal brokovnici, střelil bych do sebe, tím bych se posunul blíž k tomu sudu a pak bych odpálil ten sud. Mi dá podběrák, jo. Míří, ale sám tomu nevěří. No. Doufám, že nehraje ten čtvrtý. No, proto. Takže já použiju moji taktiku, kterou jsem tady říkal. Brokovnice. Odstřelím mu toho pod náma. Ty blbče, máš padat dolů. Ty nevím, co má dělat. Takhle. Takhle. Ne. On si dělá, co chce. Budu muset vyzkoušet zbíječku. No, tady mi dá asi zase podběrák. On nic jiného neumí, takhle ještě to nablízko. Je tady vůbec někdo ještě někde jinde? Nebo jsme všichni tady v prostředku? Tady jsou ještě dva. Tam bych mohl hodit airstrike. A jinak já jsem všude tady dole, to není moc bezpečný teda. Zase ty jeho dárečky. To přehnal. Jsi se odsoudil k smrti, ani o tom nevíš. Ale až za chvíli. Teďka budu vrtat. Zbíječka. Škoda, že nedojel dolů. Já jsem se tady zakopal, z toho nevylezu.
No, ty hodíš bazuku nebo se teleportneš. Ale tamhle ty dva, tam kdybych se nějak dostal, hezky je sejmout nějak, šoupnout do vody. Dynamit bych jim tam dal. No jo. Teleportni se. Granát, jo. S tím si nezahrávej. Radím ti dobře. Já ti to říkal, úplně zbytečný. Takže ten dynamit, já teďka nevím, jestli ten dynamit, že já to nepřeskočím zase tohleto. Ani pospátku. Že bych na jeho hlavu. Tyhle. Do dálky skáče jako blázen, ale... Ne, ten se prostě nepřeskočím tohleto. Tak je na čase použít granát. Nechtěl jsem to dělat. Protože víme, jak to dopadne. Prčic. Ale dopadlo to výborně. Tak super. Minus dva červy. A můj byl jenom trošku opálený. Tak tenhle tam vymyslí zase nějaký nesmysl, kde se mi nic nestane, takže to se nebojím. Nebo se teleportne. Tady je semafor a dokonce i s tlačítkem pro chodce. To něco letělo? Co mi to zdálo? Hodil něco, že jo? Nebo ne? Co mi zdálo, že něco jako vodně vyletělo pryč? Bude možná ty mraky. Tak teď už ani neukrojil kus toho lešení. No, ale co já s ním budu dělat? Já se tam asi portnu. A tamhle ten dole mě zabíjet nebude, když mu budu stát za krkem. A když jo, tak ho to aspoň sejme taky. Tam bych ho poslal do té miny. Granát. Co to dělá? To je blbec, on si hodil pod nohy minu. On tomu utek, ale to je nespravedlivý. Jak to, že to nebouchlo? Ne, tohle nechci použít. Onem teleport. No, počkej, co kdybych udělal airstrike? No, oni jsou tam schovaní, tak to ne. To asi použiju teleport. Asi nepoužiju. Tak já nevím, co udělám. Já neudělám asi nic tentokrát, ku podivu. Jsem tady tak zabedněnej. Já neudělám nic. Ale teďka bude hrát tamhle ten blbec. On mě zabije. To je blbý. Jsem měl něco vymyslet, jenže co? Když já půjdu někam, kde nejsou, tak mě odprásknou. Když půjdu tam, kde jsou, tak mě odprásknou. To počkám, až mě odprásknou a potom mě tam hodím airstrike. No, mě může hodit jenom doleva. U těch min. To jsem nečekal, že to udělá tímhle pravým způsobem. To mě asi zabilo. Zase si sundal to v obočí. Dobře, takže ty si budeš dovolovat. Airstrike. Moc mu to neubere. No, 45 je dost, to docela. No, co ty tady s tou minou budeš zkoušet? Se teleportneš pryč. Jinak nevím. Granát zase bude házet tou dírou. Ale teďka už mu to nevíde, on by musel jít blízko té miny. Tak to jsem zvědavý. Kromě teleportu, jestli něco vymyslí. A střílení do zdi.
Asi jiný volby tam nejsou. Tak to jsem nečekal, tohleto. Hodil airstrike do nikam. Já se teda portnu. Portnu se sem. Tady budu když tak potom vrtat. Já bych se když tak potom provrtal šikmo nahoru. Tamhle tím spodním taky asi. A zatím vedu. Mám víc. Víc životnosti. To tam blbne. Už zase zničil zvuky. Rozbíjí hru ten červ. Hezky jsi mi pomohl, akorát se hezky provrtám. Ne, s tímhle se neprovrtám tak hezky. Rovně nebo šikmo? Si to vemu šikmo a pak rychle zdrhnu dolů. Ježíš, ten blbec se tam provrtal úplně. Co, že tam ještě kousek zbyde? No, tenhle zase nic. Co já potom? Tam tím se dolů nedostanu. Hleda střelit brokovnicí pod sebe. Jenže ono, jak mi to ubere, tak přestanu hrát a tím druhým už nebudu střílet. Ale zkusím to. Jestli to je náhodou jinak, než to bylo v prvním díle. Normálně mám dvě... Co to je? Jak to, že chodí přes minu? Cheaty? Další podvody? Tak to jsem nečekal, takovou zradu. Podvody? Normálně já to mám ale na videu, to se z toho nikdo nevymluví. Na poslední sekundu to musel stihnout. Parchante, počkej. Chtěl jsem tady s brokovnicí něco míru milovně dělat, dokonce zabíjet sám sebe, ale když ty seš takový. Se mu prostě nedostanu. Když ty seš takový, tak já taky. A do hlavy pěkně. Jsem mu ubral aspoň pět. Stůj, ty blbče! 15. Jsem si, že jsem ubral 5. Tak to ještě předčilo moje očekávání. Si málem uzbíjel zem pod nohama úplně. To by byla smrt a to teďka bude, on mi tam pošle dáreček. Ale jeden můj červ přežije a ten tady bude házet dynamity. Tak dělej. Minuta máš neaktivní, cheatuješ. Tak pojď ke mně a dej mi tam granát na hlavu. Objednávám. A se to přiděláš na granát, že jo? A hodíš ho někam úplně do nesmyslu. Klasika. Ty parchante. Potřebuji tam přeskočit k němu. Prčic. Krucinál. A tam nepřeskočím. To je blbý. Mě udělá. Nevím, co vy tam budete vymýšlet. Ale já půjdu tady. Sem. Oni se tam možná zabijou. To minimum nacpu do zobáku přímo. No nic, on se s ní tam mazlí, dá si ji pod hlavu a spí. No, tenhle mě dá podběrá. Ale jestli umřu, tak tě vemu sebou. Takže bacha. Bacha, co budeš vymýšlet. Radši bych nic nedělal. On se nepoučí.
Teď nevím, jestli ho mám vzít s sebou, anebo... Já už nemám teleport. Já když budu chodit pryč, tak umřu. Protože já půjdu pryč. Nějakou efektní smrt udělám. Smrt ovcí. Hele, viděl jsi někdy tohle? Ovce, zůstaň dole. Ne, aby si něco zase vymyslela. Tak. Svorně jsme to zakončili. Já kdybych se odkuchal pryč, tak bych zůstal v té díře a on by pak šel ke mně nebo z dálky by mě zabil. Takže je lepší zabít se oba. Než jenom já. No, možná kdybych byl nějak šikovný a pomocí lana vylez nahoru, to možná by to jako tam vypadalo. Možná. Já nevím, na jakou dálku se dá to lano vystřelit. Teď si skončil, protože já mám v kapse dynamit. Ale nejdřív. Vyzkouším, jestli ten dynamit... Jestli tam mina. To nevyzkouším, já jsem chtěl... Vyzkoušet, jestli je aktivní na mě. Není, ona je prostě rozbitá. Tak hele. Aspoň to je spravedlivý. Je rozbitá pro všechny. Tady máš dynamit. A půjdu. Tak a máš zase minu pod hlavou, aby jsi ustlal už na věky. No, výhra. Takhle se to dělá. No, tak to by bylo všechno. Tady z toho dá se jít ještě nějak tamhle křížek. Na ten křížek bych se chtěl dostat jako zpátky. Musím tlačítkem. No tohle asi jako, když se spojí přes internet, nevím, jestli Dreamcast šel na internet. Proti počítači, když dva hrajou spolu, i když to byl ten deathmatch, ne? Ne, to nechci. Nechci tady vytvářet žádný hry. Když už umím ovládat to menu. Vytvořit nový tým. Kontroler. Načíst. Změnit video, který tam není. Její řeči, jo. Čeština tam nebude. To bych se hodně divil. No takže to by bylo všechno. Grafika mi nepřijde nějak uchvatná teda. Na té Amize byla možná jednodušší nebo menší rozlišení, ale bylo to takový detailnější mi přišlo. Tady je to takový kreslenější. Ale jinak možností je tam hodně. Dá se to hrát normálně, v pohodě se to ovládá. Až na to, že mi nejde otáčet lešení, i když jsem si to přečet v návodu, že to nevím teda proč. Proč je tam napsáno, že normálně firem, tím čím se pokládá to lešení, se to má otáčet. Hele, video. Konečně jsem se dočkal. Vylemtel. Vylem červ. No. Co mu to nepodařilo. No, nevypadá moc jistě. To dá. Dal to, ale trefil se. No, takže půlka hry se mi neotevřela, protože neumím otáčet lešení a bylo to už na začátku těžký. Kdyby aspoň tam nezstoupala tam voda, ta voda. Nijak by mi to teda nepomohlo, ale přijde mi to takový,
jakože když já vlastně nevím, kolik těch lešení, jestli jsem jich měl nekonečno, tak pak je to v pohodě, že si jich tam můžu naskládat, kolik chci a vylezu a je to jednoduchý. Takže se to by bylo v pohodě. A mohlo by to být zajímavější. Tak oni všechny ty videa budou tady. Tohle je ale nějaký zubatý. Ale neřekl bych, že tyhle videíčka malinký budou zabírat giga teda. To bude asi všechno opravdu ta hudba hlavně. No a jinak, co mi z toho zbylo, tak mi z toho zbylo jenom náhodná rychlá hra. Kde se vylosuje prostředí a nepřátelé. A tam se bojuje, no, proti sobě. Ale to ovládání v tom menu, to je úplně šílená věc. Naštěstí je tam vždycky dole napsáno ještě textem, co mám vlastně označený, co to znamená. Takže pak aspoň vím, co dělám. Ale jinak to, jak se to ovládá a přepíná mezi těma jednotlivýma volbama, to je šílený. Chtěl si vytočit dynamity. Výherní automat na dynamity. No takže to menu je hrozný teda. Takový dlaždicový. Já to ani nemám rád v těch moderních hrách, kde je všechno udělané na dlaždice. Že to je takový hrozně nepřehledný. Ale tady je to nepřehledný a ještě se to dá hrozně blbě ovládat. Jak jsem říkal tam nahoře, když si vybírám doleva doprava levely. A pak to chci jako potvrdit, tak místo aby se to nějak potvrdilo nebo skočilo na další volbu, tak se to přepne zase dál, jako bych dal doprava. A když si vybírám ty týmy, tak z toho musím potom vylíst a jít zase někam dál. Takže jaký šílený. Tank. Se zavrtal. Uprostřed louky díra, to je podezřelý. Ježíš ovce, na tu mám blbý vzpomínky. Na Skunka mám taky blbý vzpomínky, ten se otočil proti mně. Vlastně stejně jako ovce. No to je vlastně zajímavé, že mi ty červové tam se jako onemocněly. Nevím proč, co jsem tam vyvedl. Pak každý kolo mu to tomu červovi ubíralo 5. Ten jeden teda byl nemocnej z toho Skunka, no, který se otočil a šel po mně. Ale já jsem myslel, že v těch bednách, co tam padají, budou padat ty speciální zbraně. A oni tam padají normální. Tak já nevím, kde mám vzít ty bonusový. Možná v těch misích. No. A nebo prostě musím náhodou všechno sbírat a jednou za čas tam něco bude. No, banánovou bombu jsem ani neměl. Takže takhle bez těch misí to vlastně je takový hrozně zjednodušený. Jenom odehrát jedno kolo a nic. Tam by mohl být aspoň nějaký postup. Tam by rozhodně byly nějaké další věci. Určitě, ty zbraně. Protože v té červopédii tam bylo spousta speciálních zbraní, které jsem vůbec v životě neviděl. Vlastně jsem žádnou nad tu základní nabídku nesehnal nikde. A jsem se bral taky asi dvě, že jo. Jedno bylo píchnutí do očí a druhý bylo co? Baseballka. Ještě to píchnutí do očí jsem chtěl vyzkoušet. Bedna a samý mini. Možná když se střelí do té mini, tak ona se jako rozbije a nevybouchne ani. Pak už nefunguje.
pěkný výbuch, ale vůbec do toho neseděl. Počkám si ještě na další videjko. Těch tam může být, no jako jestli jich je tam jako jich 100, tak bych už věřil té velikosti potom. Ale podle mě ne. A to je škoda, protože sakra u těch misí tam mohly být nějaký videa po každý misi třeba. Když tomu moc nevěřím, no ale mohly. Nějaký tematický. Protože zřejmě to je tam zaměřený na ty mise asi hlavně. No, on se to bude opakovat. A spíš náhodně se to bude losovat, což je horší. Že tady budu čekat celý den, aby tam nalosovalo se to poslední video. No takže to je všechno. Tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit a objednat si nějakou hru, kterou zahraju. No a příště se uvidíme u další hry.